Pražského náměstí. Dnešní přednášku bude přednášet lektor, dramaturg a redaktor magistr Ivan Hartmann, který představí svůj osobitý způsob výuky češtiny pro cizince. Učí na Akademii výtvarných umění a jeho kurz byl velmi úspěšný a proto jsme požádali pana Hartmana, aby představil svoji metodu, která je interaktivní a umělecká, a aby nám vlastně ukázal, co je na ní tak úspěšného a úžasného, a abyste se mohli inspirovat do svých hodin a nebo ve svém studiu. Tak já už bych teď ráda předala slovo panu magistru Ivanu Hartmanovi. Užijte si přednášku. Tak, už jsem, tak byly malinké technické problémy. Dobrý večer, já všem mávám, mávám na všechny světové strany a mávám teda všem, kteří se připojili na Václavské náměstí, na hlavní město Praha, na hlavní město České republiky. Tak, já bych v této rozpravě měl podat dostatečné důkazy o tom, jak to vypadá, když obrazy učí. Vlastně o tom, jak plasticky viděná, reprodukovaná díla se proměňují v živoucí příběh zkušeností a nabízejí různorodá témata a rozličné formy a figury tvořivé jinakosti. Na jaře minulého roku jsem s velkým povděkem kvitoval nabídku českých center Ministerstva zahraničních věcí České republiky, abych učil češtinu ukrajinské stážisty napříč všemi ateliéry Akademie výtvarných umění v Praze. Tu jsem rád teda přijal, protože studenti svým uměleckým zaměřením mě po profesní stránce velmi konvenovali. Záhy se integrační kurz změnil ve standardní kurz. Oni svou vazbu k češtině začali definovat jako běh na krátkou vzdálenost nebo začínající manželství, i když přes jistou nelibost zjišťovali, že s ním musí trávit stále více a více času. Učebnice Česky krok za krokem od zkušené autorky Lídy Holé určila osnovu jednotlivých lekcí, ale v úplnosti nepokryla oblasti zájmu studentů a jejich cíle, proto jsem musel sáhnout po obrazových materiálech a po publikacích o výtvarném umění. Většinou to byly publikace neotřelé grafické úpravy a právě tady tenhle zvláštní didaktický materiál mi napomáhal rozvíjet v jednotlivých lekcích tvůrčí životní styl a komunikaci v námětovém uměleckém kontextu. A to mé rozvržení didaktických metod, které akcentovalo princip vizualizace, bylo podložené mou dlouhodobou autorskou, dramaturgickou a vydavatelskou empirií. A teď vám právě uvedu několik příkladů, jak se nám to tedy podařilo. Já jsem si na začátku kurzu plně uvědomoval, že je to citlivá záležitost seznamovat se s mladými lidmi,
kteří mají za sebou pro nás nepředstavitelné turbulence způsobené rusko-ukrajinským válečným konfliktem. Nakonec mi pomohla knížka vynikající ilustrátorky a grafičky Alžběty Skálové, Pampe a Šinka. Ona totiž vymyslela dvě sympatické pohádkové bytosti, které se zrodily z chmíří na různých místech země koule. Osud tomu chtěl, aby je zavál k jednomu parapetu u otevřeného okna a sympatie sehrály natolik významnou roli, že se rozhodli Pampe a Šinka, že budou spolu žít. A tím pádem mně se zrodila v uvozovkách zvláštní metafora, metafora nového domova, a to byla krabice, kam rodina odkládala děravé ponožky. Tato formálně zvolená symbolika byla provázána s hlavním výtvarným prvkem knihy, a to právě byly ponožky. A určení barvy a popsání dekoru vlastních ponožek pomáhalo studentům eliminovat počáteční ostych při seznamování. A nakonec se i ty ponožky staly obrazně řečeno východiskem pro většinou vtipně pojaté uvedení jednotlivých studentů do samotného vyučovacího procesu. A tato knížka potom nám pomohla tím způsobem, že se proměnila v zábavného a inspirativního společníka, který posloužil jako výchovný model pro zobecňování projevů určitého způsobu chování. Takže v následovných lekcích, což teď můžete vidět, studenti rozpoznávali figury nebo spíš karnevalové převleky, které vznikly z děravých ponožek, protože Pampe a Šinka se snažili i v novém domově žít enormně zábavně. A nebo museli studenti rozpoznat druhy zeleniny, ale uvedené v této knížce pod zkomoleným názvem, jak sami vidíte. Hňouba byla houba, čekes byl česnek, šórek byl pórek a tak podobně. Postupně se tak rozstávaly ledy a studenti si absolutně neuvědomovali, že máme pracovat s jazykem, a ten můj záměr, ten zástupný, ty zástupné prvky, ty prvky té vizualizace v jakékoliv výtvarné teda podobě, pomáhaly vytvářet tu mimořádně kreativní atmosféru. Bylo mi jasné od začátku lekcí, že mladá generace obdivuje komiks jako takový, výrazně v nich jako rezonuje. Takže jsem takovéto obrázkové seriály při výuce použil vícekrát. A tím pádem se studenti mohli seznámit s rozličnými výtvarnými a jazykovými styly. Charakter a smysl neformálního rozhovoru v komiksu S Bohem má lásko od Karla Jarieho mi pomohl k tomu, abychom postihli na náhodném setkání bývalých přátel jistou napjatou situaci. Neboť paradigma rodinného života a paradigma nastartované profesní kariéry v nadsázce
vytvořili rámec pro konfrontaci dvou diametrálně odlišných životních stylů a tak jsme mohli objasnit i různorodé výrazové prostředky. Bylo nabíledni, že se studenti museli postupně potkávat s písmeny české abecedy. A tady jsem objevil úžasného pomocníka v podobě publikace, která se jmenuje Obrazová abeceda. Poznáváme písmena na dílech z Národní galerie, která získala v roce 2000 i první místo v kategorii učebnice a didaktické pomůcky v soutěži Nejkrásnější česká kniha. Jak vůbec to oťukávání mezi studenty ukrajinskými a českými samohláskami a souhláskami probíhalo. Grafický tvar jednotlivých písmen spjatý s odpovídajícím výtvarným motivem na konkrétním díle starých mistrů se postupným osvojováním stával pro studenty lépe zapamatovatelný. A tento princip vizualizace jim napomáhal naučit se snadněji české samohlásky a souhlásky. Tak, tady máme několik konkrétních příkladů. A jako anděl z Třeboňského oltáře se spodobením Krista nahoře Olivecké od mistra Třeboňského oltáře. Č jako čáp, čáp v ráji na malbě známého rudolfinského malíře Rolanda Saveryho. K jako koruna na největším Dürerově plátně, které uchovává právě Národní galerie v Praze na růžencové slavnosti. L jako lampa ve večerním interiéru od českého malíře Jakuba Šikanédra. A tady bych se u písmena L zastavil. Jakub Šikanédr velmi rád procházel pražskými ulicemi, hlavně když padal soumrak. A on dokázal ve svých nokturnech harmonicky spojit námět lidského osudu a kompozici obrazu. A studenti dostali ode mě úkol, že měli namalovat nebo nakreslit výhled z okna svého pokoje. Tato svá malá díla pak interpretovali v zahradě areálu anežského kláštera, kde jsme mimo jiné probírali téma lekce orientace, příslovce směru a vůbec popis lokací jako takových. Když uběhlo několik měsíců a studenti získali, už byli daleko lépe obeznámeni s češtinou a získali daleko vyšší jazykovou úroveň. Ještě bych chtěl teda jako podotknout, že oni se velmi mýlili, když předpokládali, že s češtinou budou žít jen krátce. Oni v současné době už v ruce třímají certifikát češtiny na jazykové úrovni B1 a už pokračují dále ve studiu na jazykové úrovni, ve studiu češtiny na jazykové úrovni B2. Takže po několika měsících já jsem se znovu vrátil k české abecedě a k tomu mi posloužila úžasná knížka, jak jsem záhy zjistil, tak někteří učitelé nižšího stupně základních škol ji používají jako didaktický materiál v Brně. Knížka se jmenuje Ztratil pejsek trenýrky, nafouká mu do dírky, aneb rozpustilá básnická čítanka od A do Z z produkce brněnského básníka Hinka Viléma. Zachycuje
básně jak z vydaných sbírek, tak dosud nepublikovaných. A studenti dokázali právě, na rozdíl od té předchozí knihy, kdy se oťukávali s češtinou, tak dokázali už rozkodovat poentu slovních vtipných hříček nebo jazykolamů, anebo nosné myšlenky různorodých básniček. Básniček něžných, provokativních, rozpustilých a někdy i lehce vulgárních. Nositeli těch příběhů v konkrétních básničkách byly nebo jsou oblíbená personifikovaná zvířatka. Oblíbená zvířatka Hynka Viléma. Už úvodní báseň A jako alkohol předeslala pojetí této sbírky, které je založeno na absurditách jako takových. Tudíž studenti shledali, co všechno ta zvířátka jsou schopna tropit za vylomeniny. V případě této básničky klokán si dává frťana nebo opice popíjí sklenici piva. Když jsme se zabývali internetem a četováním, tak nám báječně posloužilo písmeno Ch jako čet. Odjel medvěd na chatu, je však stále na chatu, tedy vlastně na četu. Odjel pryč a furt je tu. Medvěda pak vystřídala kukačka, která u i jako internetu neustále byla závislá na Facebooku. Kukala do toho Facebooku. A my jsme si z kukačky udělali pacienta. Pacienta s jednoznačnou diagnózou netolismus. Ortodoxní závislost na internetu. Ona nadsázka pak rozvázala ústa studentům, neboť necítili, že sedí na lekci, ale jako kdyby si povídali v restauraci nebo v kavárně. Takže tím mě podali úžasný důkaz, bylo to tak pro mě jako motivační, že jsem zvolil správnou publikaci a celou jsme ji takhle probrali. Je nabíle dní, že každá lekce vytvářela platformu pro konverzační dovednosti, které se lekce od lekce zlepšovaly. No a po dlouhém přemýšlení jsem sáhnul po většinou atypických knížkách, což je i tento případ. Keška v galerii od zkušené didaktičky působící na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, Lucie Poslušné. V čem je tahle knížka atypická? Ona totiž spojuje prezentaci 10 děl ze sbírek Národní galerie v Praze, klasický výklad angličtiny, kreativní úkoly a geocaching. No a já jsem využil doprovodné texty, nebo spíše, jak vidíte, doprovodná slova či slovní spojení. A ukrajinští studenti tak museli překládat výrazy z angličtiny do češtiny, když jsme se učili pojmenovávat důležité základní pokrmy. Tady, jak vidíte, na zátiši na stole od nizozemského malíře Nikolase Chilise. Pak mě konvenovalo další dílo, Klanění tří králů od známého Pětra II. Brechla. A právě tady jsme trénovali minulý čas sloves. No a malba Místnost defenestrace na Pražském hradě od Lova Lercha nám posloužila k tomu, když jsme se zabývali popisem zařízení. Nejenom teda popisem zařízení
moderních, novodobých interiérů, ale v tomto případě historického, dobového místodržitelské kanceláře na Pražském hradě. Další knížka, která rozvíjela jejich svět imaginace, pocházela z tvůrčí dílny, v podstatě dá se říct, jejich kolegyně Marcely Konárkové, která touto publikací absolvovala na fakultě designu a umění Ladislava Sutnara Západočeské univerzity v Plzni. Galerie Aneb Arturova dobrodružství. Tato publikace je zpracována pop-artovou technikou, nebo pop-upovou technikou, technikou pohyblivých ilustrací, kdy princip rychlého se vynoření určitého vizuálního elementu napomáhal k tomu, že se zábavnou formou posouval příběh dopředu. Příběh o Arturovi, jako kdyby to byl v určitém slova smyslu jejich příběh. Artur žil v obraze, ve kterém se dobře necítil, neboť žádný z návštěvníků galerie se u něj nikdy nezastavil. Artur si dodal tolik odvahy, že se jednou večer rozhodl, že prozkoumá celou galerii, aby pochopil, proč tomu tak je, že nikdo mu nevěnuje pozornost. A na této takzvané road movie se kontaktoval se zajímavými přáteli. Například s Červenou Kleopatrou od českého malíře Jana Zrzavého, která je plná bezstarostnosti a poskytla díky pop-upové technice našemu Arturovi možnost, aby si životní styl, pohoda, jazz mohl vyzkoušet i on na vlastní kůži. Jiná žena, sedící na židli a čtoucí knihu od Emila Fili, mu zařídila, aby se proměnil v kubistickém duchu a tím pádem si vyzkoušel, jaké to je žít v absolutním světě hran. A tak bychom mohli pokračovat dál, až jeho příběh byl završen setkáním s zajímavými, zábavnými, vtipnými především kamarády, které namaloval Jiří Sobko a shodou okolností, když jsme se zabývali se studenty na lekcích touto publikací, tak byla otevřena velká retrospektiva Jiřího Sobka v prestižní pražské galerii Sovovy mlýny. No a tato knížka vlastně posloužila studentům, když se začali vyjadřovat k jakýmkoliv tématům jednotlivých lekcí, aby nebyli spoutáni, protože jistým způsobem přijeli k nám do České republiky limitováni a najednou netušili, že lekce českého jazyka jim budou i suplovat atmosféru jednotlivých ateliérů, malby, grafiky, intermédií a podobně. Světoznámá designérka českého původu Libuše Niklová vytvořila přes 230 originálních hraček, například figurky zvířátek s harmonickým trupem anebo sedací nafukovací hračky z PVC a polyetylénu. Libuše Niklová naplňovala tvůrčí teorii, že dětská osobnost je utvářena hračkou. A proto se rozhodla, že z obyčejného hracího předmětu
udělá velké umění, když se důsledně bude věnovat zajímavému tvaru, výrazné barvě a jednoduchému dekoru. A v řízeném rozhovoru studenti museli pojmenovávat prezentované hračky, vykládali mi o jejich využití pro dětské hry a tím pádem se zvyšovalo tempo lekce. Jejich řečnické dovednosti mě velmi mile překvapovaly a lekce získávaly na zvláštní psychologizaci, což jsem absolutně nečekal. No a z dramaturgického hlediska dané téma, jak se dělá galerie, byl to výborný tah na branku. Moravská galerie v Brně vydala publikaci dost úspěšnou, nejenom v češtině, ale zahraniční publikum si ji vyžádalo jak v angličtině, němčině a francouzštině, jak se dělá galerie. Dvou editorů, musím je pochválit, Ondřeje Chrobáka a Davida Béma. A prostřednictvím této knihy my jsme se dostali do profesního prostoru mých studentů, do galerie. Tím pádem jsme se seznámili s jednotlivými profesemi, s jejich obsahovou náplní, jak vypadá galerie uvnitř, neboli osahávali jsme si prostory notoricky známé, ale i běžnému divákovi skryté. No a řešili jsme taky, jak se připravuje výstava, jednotlivé fáze, což mě i trochu překvapilo, že s tím dosud nebyli dostatečně obeznámeni. No a kulatý stůl, který se potom na základě této publikace rozvinul, nám nabízel i další téma, proč vůbec jít do galerie. Ale ty otázky jsme nekladli sobě, protože pro nás je to nedílná součást života, navštěvovat expozice a výstavy. Ale snažili jsme se vcítit do kůže lidí úplně jiných profesí a jiných zájmových skupin. A jak vůbec vypadá klasický návštěvník nebo návštěvník, který se do galerie jako do sbírkotvorné instituce někdy dostane i omylem. No a na závěr bych vám ještě chtěl na třech příkladech uvést, jak se dá učit i gramatika, konkrétně rozkazovací způsob jsme učili tím způsobem, že jsme si našli webové stránky preventivní kampaně dopravního podniku hlavního města Prahy. Ta se jmenuje Neskákej mi pod kola a slogany, hesla, která nabádají k opatrnosti účastníků dopravního dění v Praze, se objevovala na 5 vteřin na webových stránkách dopravního podniku hlavního města Prahy a studenti museli velmi bryskně identifikovat rozkazovací způsob, což bylo dost obtížné, protože si museli ozřejmit, jaký je formální rozdíl mezi oznamovacím, podmiňovacím a rozkazovacím způsobem. Pak byli velmi překvapeni, když jsem jim začal přibližovat životní peripetie slavné filmové hvězdy Hedy Lamarr, která se v roce 1932 objevila v českém kontroverzním filmu Extáze. Byl mimo jiné úspěšně korunován i na Mezinárodním filmovém festivalu v Benátkách. Posloužila mi
monografie vídeňské kurátorky městského, tamnějšího městského muzea Michaely Lindingerové, která Hedy Lamarr nepředstavuje pouze jako hollywoodskou star, ale i jako inteligentní ženu, která projevovala hluboký zájem o techniku. Takže se stala mezi zasvěcenými odborníky i autorkou a onen genitiv, koho čeho vynálezu. A přemítala o lepší konstrukci koho čeho křídel letadel nebo o vylepšení koho čeho světelných dopravních semaforů. A který vynález ji proslavil, ten si nechávám právě na závěr. Ona se podílela na zdokonalení systému koho čeho tajné komunikace, což pomohlo americké armádě v boji proti nacistům. No a dle mého soudu další úžasná knížka Průvodce neklidným územím aneb příběhy českého výtvarného umění 1900 až 2015 se stala výchozí platformou pro probírání tentokrát čtvrtého pádu. Vrátili jsme se znovu k sympatické červené Kleopatře Jana Zrzavého a velmi přijatelně napsané texty studenty natolik oslovovaly, že si neuvědomovali, že musí na lekci plnit vyloženě gramatický úkol, tak byli obsahem pohlcení. Takže samotná formální stránka té lekce je netížila, tak jako to běžně při probírání jakéhokoliv gramatického jevu bývá. Dost konsternováni, pořád se nacházíme v intencích čtvrtého pádu, byli z tragického osudu Otakara Švece, sochaře, autora největšího sousoší v Evropě, zrůdného Stalinova pomníku. Takže my jsme se snažili i s pomocí tohoto textu odlehčit tu mimořádně zlou dobu první poloviny 50. let na fenoménu zvaném Stalinův knoflík. Dost byli konsternováni, že český malíř Zdeněk Sýkora již ve své rané tvorbě používal dobové počítače při vzniku svých abstraktních maleb. No a na začátku této přednášky jsem vám představil knížku Alžběty Skálové, Pampe a Šinka, tak naplňuji tímto rámcovou kompozici, ale teď vám poukazuju na jejího tatínka, Františka Skálu, který v roce 1993 podnikl zajímavou cestu, kdy šel pěšky z Prahy do italských Benátek a přišel tam právě v době, která pro něj byla dostatečná, aby připravil expozici československého pavilonu v daném ročníku. No a vlastně tady mám ještě jednu publikaci. Tu vydala Slovenská galerie v Bratislavě. A když jsme i v následné lekci probírali čtvrtý pád, tak tady mě byla nápomocná obrovská replika od českého sochaře Davida Černého, která byla prezentována v průběhu našeho nebo českého předsednictví v Evropském parlamentu v Bruselu. A studenti měli
Vlastně se hrály i na takové jako detektivy, neboť na základě jistých národních symbolů měly rozkodovat názvy států a současně ještě si uvědomovat onen čtvrtý pád. Příklad Česko představuje jako LED display, nebo Portugalsko zase krájecí prkénko, nebo Slovensko uherský salám a tak dále. Já jsem byl velmi rád a pořád jsem, když studenti nespoutaně a otevřeně glosují lekce, mé projevy a češtinu jako takovou, protože vlastně já bych si jako rodilý Čech častokrát neuvědomil, že bych se měl někdy zastavit nad zvláštnostmi češtiny, ty by mě asi zůstaly skryté a nějak utajené. No a studenti se mnou třeba vedli polemiku, že souhláska eř by měla být považována v Čechách za prostředek, který zneužívá děti. I když to bylo, nebylo to míněno samozřejmě vážně, ale nahrávalo nám to k tomu, abychom jednotlivé lekce pojímali s nadsázkou, s humorem a s vtipem. Nebo velmi rádi se vždy přihlásí, když, protože jsou to tvůrčí osobnosti, když některá slova začnou zosobňovat. Například, když slyšeli poprvé slovo brambora, tak jim ten výraz evokoval často lamentující ženu, která výhružně doma chodí s pánví v ruce. Nebo pro ně byla nepřijatelná zmrzlina, která v nich evokovala extrémní stupně omrzlin. Nebo, abych uvedl i pozitivní příklad, tak se zamilovali české slovo knedlíky. Nejdříve jsem si myslel, že jim knedlíky chutnají, ale oni mě vysvětlovali, že právě to spojení, těsné spojení souhlásky L a samohlásky dlouhého měkkého I způsobuje enormní zbíhání slin. Tak jsme u konce. Loučím se teda aspoň v této části přednášky jako boss. Jedna ze studentek mě právě takhle spodobnila, protože studenti častokrát dostávají vedle klasických domácích úkolů i úkoly výtvarné. Ono to tak potom nebolí, když musí být důsledně připraveni na jednotlivá gramatická cvičení. Ale aspoň v takovéhle stručnosti jsem vám chtěl podat důkazy, že obrazové publikace a jakékoliv vizuální materiály zpestřovaly jednotlivé lekce, prohlubovaly zaujetí českým jazykem, stimulovaly taky i smyslové vnímání studentů a určitě je i dostatečně inspirovaly. Tak, děkuju za pozornost. Já bych chtěla moc poděkovat za úžasnou a inspirativní přednášku a chci se zeptat, teď je prostor na dotazy, diskuzi, na sdílení nějakých vašich postřehů, tak budu ráda, když se přihlásíte ručičkou, dole na liště byste měli vidět k tomu ikonku, nebo můžete napsat do chatu a já vaše otázky anebo podněty přečtu. Je tu někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Já mezi tím ještě připomenu, že z přednášky bude záznam
A pár dní po přednášce ho najdete na tradičním odkazu checkcenters.cz v podsložce projekty. Takže pokud bylo něco příliš rychle, anebo to bylo zajímavé a nestihli jste si udělat poznámku, tak si můžete pustit potom ještě jednou záznam. Prosím? Já si můžu? Aha. Ano, určitě. Tady paní Olena se ptá, nebo se mýlím? Ne? Ne. Já si položím teda otázku, protože když si o své metodě s někým vyprávím, tak musíte si uvědomit, že český jazyk předávám ukrajinským studentům už 2 roky, tak někdo si myslí, že když na každou lekci mám připravené obrazové publikace, samozřejmě ukázky z televizních inscenací, z filmů, z divadelních inscenací, hodně zpíváme, takže si pouštíme klipy, ale není to nikdy prvoplánové. Oni moc dobře ví, že je čeká častokrát originální úkol. Takže potom někteří mi známí na to reagují, že to není výuka, že to je show, jestli vůbec jsem je naučil česky. Jsem přísný. Jsem velmi přísný lektor, takže častokrát píší i testy. A jak už jsem vám předeslal, momentálně už začali studovat češtinu na jazykové úrovni B2 a využili jsme publikaci nebo skriptum, které vydala Karlova univerzita. A takovým lakmusovým papírkem je i ten fakt, že v lednu tohoto roku mí studenti absolvovali přijímací zkoušky do jednotlivých ateliérů Akademie výtvarných umění. Prosím, v češtině. I když měli u sebe asistenty, v případě, že by se nedokázali vyjádřit, tak jim byli takhle nápomocní. Nikdo je nevyužil, takže tam v podstatě statovali. Jenom jedna studentka na to nebyla dostatečně mentálně připravená, tudíž absolvovala tuto zkoušku v angličtině. 80% ukrajinských studentů, nebyla to žádná anomálie. Regulérně byli přijati jako čeští studenti nebo studenti z jiných evropských států. Teď od 1. října navštěvují jednotlivé ateliéry a samozřejmě dochází i na teoretické předměty v češtině. Nejtěžší předmět to jsou dějiny umění. Takže já jsem potom jako zvědav, zda všemu rozuměli, jsem spokojen, je to pro mě důležitá zpětná vazba, absolutně jim žádný kontext neuniká a dělají si poznámky, kdy třeba konkrétnímu slovu nerozuměli. Ale já si všechny lekce tematicky upravuju, protože je to speciální skupina a já jsem asi vám neprozradil, jak ten můj nápad vůbec vznikl. Já jsem totiž 20 let byl ředitelem nakladatelství Národní galerie v Praze, takže výtvarné umění a obory, které s tím souvisí, jsou pro mě alfou a omegou mého životního stylu. Tím pádem jsem to měl jednodušší, že já jim předvádím modus vivendi, aby oni neměli pocit, že ty lekce mají vyumělkovaný charakter, ale jsou tak živoucí, že takhle podobně eventuálně mohou oni žít jako výtvarníci. Některé lekce probíhají i v plenéru. Jsem spoluautorem expozice Staří mistři ve Schwarzenberském paláci na Hradčanech, takže už dvakrát jsem
je provázel touto expozicí a samozřejmě já veškeré informace, které se dozví mimo učebnu, pak s nimi nadále pracuji. Často je provázím i po zajímavých zákoutí Prahy. Ví, že to není zábava, musí si dělat poznámky, častokrát si mé texty nahrávají, protože se jim to vrátí, když jsou vždycky připraveni a já chci, aby se eliminovala hranice mezi lektorem a studenty a měli ten pocit, že jsme momentálně v ateliéru a opět se třeba zabýváme analýzou určitého výtvarného stylu nebo tvorbou konkrétního autora. Díky. Já jsem teď chtěla vyvolat paní Anu, ale ona mezi tím se podle mě odhlásila, protože už ji nevidím tady, měla zvednutou ručičku. Tak mezi tím přečtu otázku z chatu. Dobrý Aha. den, zajímalo by mě, jak lze dokázat, že vaše učební metoda je efektivnější, rychlejší či dokonalejší než ostatní metody. Jak poměřujete její úspěšnost? To už tak já jsem myslím, že jste částečně odpověděl, že jo? Ano, a já jsem, pardon, s žádnou metodou nesoupeřil. Ona je mi tak blízká, neboť současně ještě působím jako dramaturg České televize, takže já se od rána do večera rovněž zabývám kompozicí, stavbou námětu a scénářů a pojímám svůj výkon jako herecký, když předstupuji před studenty a než vlastně přijedu do učebny na AVU, tak doma si vystřídám několik rolí autora scénáře nebo námětu, dramaturga a režiséra. Jak jsem předeslal, ta metoda by absolutně neměla žádné opodstatnění, kdyby studenti se v té úrovni jazyka neposouvali. Bylo by to kontraproduktivní, samoučelné a já bych to 2 roky nevydržel, abych komunikoval sám se sebou. Děkuji. Další otázka. Skvělá prezentace, skvělý přístup. Také jsem používala co nejvíce obrázků a písniček. Používala jsem učebnici Lídy Holéček Step by Step. Mluvil jste jen v češtině? Kolikrát v týdnu se konaly lekce a jak jste vysvětloval třeba druhý pád v singuláru, plurálu a v různých rodech? Tak je to daleko snazší učit skupinu ukrajinských studentů, protože patříme do velké skupiny slovanských jazyků. Mám i zkušenost, kdy nyní vyučuji na AVU posluchače Erasmu, tak je to daleko obtížnější. Ano, mluvil jsem od začátku česky a pokud mi nerozuměli, nikdy jsem nepřešel do celistvé angličtiny, ale pouze to byl výraz nebo slovní spojení. Snažili jsme se hodně malovat, protože oni, když se nedokázali vyjádřit, tak přišli k tabuli a malovali, anebo na papíře. Nikdy jsem si ani neuvědomoval, jak s nimi probírám, nebo že probírání gramatiky má, jak já už jsem i o tom před několika minutami jako hovořil, že má vyloženě charakter výukový, ale já jsem se snažil, aby měli pocit, že ta gramatika je jenom vyloženě doplňující a záhy, třeba po několika lekcích, jsem jim prozradil, že jsme probírali ten a ten jev a potom jsme to korunovali tím způsobem, že jsme tomu jevu dali určitý korektní rámec. A ještě tady je doplňující otázka, jak staré studenty učíte? A kolik hodin češtiny mají denně, týdně? Takže jsou to absolventi gymnázií, tím pádem je jim
18 až 22 let, protože někteří už na Ukrajině absolvovali i bakalářské studium, takže se pohybujeme kolem 20 let. Učím dvě lekce týdně po 90 minutách, ale měli jsme i půlroční období, když jsem vyučoval tři lekce týdně, protože podle nařízení české vlády všichni zahraniční studenti, kteří chtějí navštěvovat české programy nebo programy vedené v češtině, museli při zápisu, což bylo teď 1. října, odevzdat certifikát jazykové zkoušky na úrovni B1. Právě bych chtěl ještě doplnit, že hodně věcí jsem konzultoval s didaktičkou českých center. Já jsem to řekl v úvodu, že moc děkuju za tuhle příležitost a musím pochválit právě velmi kamarádský přístup Alžběty Havlínové a její kolegyně, protože oni mě plně chápali, neinterpretovali mě jako nějakou zvláštní anomálii a právě veškeré testy, které psali třeba na úrovni A1, udělali jsme z toho 1, A1, 2, takže ta úroveň měla 2 stupně zkoušky, tak vycházelo ty texty těch, nebo to zadání těch testů vycházelo se zkušeností lektorů Českého centra v Kyjevě. Já jsem to pouze modifikoval po obsahové stránce, že ty věty, že jsme vlastně se neustále pohybovali ve výtvarném umění. A dokonce mi studenti už vystupovali v české televizi, nenechávali se překládat, mluvili česky a co zatím považuji za velký úspěch, dobrovolně se student přihlásil a vedl jednu lekci v češtině. Takže místo mě vyučoval 90 minut a stal se takovým inspirativním podnětem, že už si to vyzkoušeli další dva studenti. My jsme se napojili na dle mého soudu zajímavý program Ministerstva školství České republiky, který se jmenuje Chci učit a 1. prosince dva studenti budou hostovat na jedné základní škole v Praze Vysočanech a povedou, mohli si vybrat, zda by učili 2 hodiny český jazyk nebo 2 hodiny výtvarnou výchovu. Samozřejmě výtvarná výchova je jim bližší, mohou si určit téma i techniku. Takže už je to všechno připraveno. Premiéru budou mít ve 3. třídě, takže asi to je u 8letých dětí. A v příštím roce, asi v lednu, si to už vyzkouší dle tohoto programu na vyšším stupni u 12letých dětí. Já dělám všechno proto, aby tu češtinu maximálně využívali, takže třeba když jsem s nimi šel na prohlídku historickou budovou Národního divadla nebo na prohlídku opery, státní opery v Praze, tak lektorka byla upozorněna, že chci, aby s nimi vedla dialog. Tím pádem jim kladla všetečné otázky a my studenti museli být právě na prohlídku Národního divadla připraveni. Oni ví moc dobře, že divadlo je další můj zájmový jako okruh, ale plně jsou srozuměni jako nastávající generace výtvarníků, že žijí v sociální bublině a že jim poskytují bezlimitní prostor pro to, aby hledali právě v jakékoliv sféře umělecké dostatek inspiračních podnětů. Škoda, že tady někdo se mnou nesedí z těch studentů, protože
Já už i zaznamenávám u třech studentek, že ztrácí přízvuk. A mě, jaká ještě další zpětná vazba? No od pedagogů, od jednotlivých profesorů Akademie výtvarných umění, anebo odvrátných, protože oni si to nedokážou vysvětlit, jak se to tak podařilo, že oni dobře mluví bez zábran, už si nic nepřekládají. A já si myslím, že právě ta metoda, ta nevtíravost toho principu vizualizace, kdy oni si zprvu mysleli, že jenom se zabýváme těmi obrázky a pak až chápali, že se to tím nejkorektnějším způsobem snažím vyučovat cizí jazyk, tu češtinu. Tak tady je poznámka. Nejlepší učitelé jsou, kteří mají v sobě trochu komedianta. Tak to je, myslím, ocenění vašeho hereckého způsobu přednesu, který je opravdu vtrhující. Já bych vás vydržela poslouchat hodiny a hodiny. Já ještě, oni, teď za mnou přišel student z Curychu, maminku má Češku, tak mluvil velmi dobře česky a na závěr lekce mi řekl, pane Hartmane, vy milujete divadlo. A jak jste to poznal? Vy celou dobu 90 minut hrajete. Vy poděkujete za pozornost a jste úplně jiný. A já říkám, a jak jste na tom vy? A on mě prozradil, že je posluchačem 5. ročníku scenografie na Akademii v Düsseldorfu, což je renomovaná evropská akademie, tak my k sobě máme velmi, velmi blízko. Ona to byla jistá taková moje podmínka, když jsem kontaktoval paní Havlínovou, jestli by nedala dohromady skupinu lidí, kteří budou rozumět mému uměleckému světu. A ono se to podařilo. Ještě vám prozradím, že na jaře minulého roku tuto skupinu studentů nebo stážistů, tehdy byli stážisté AVU, doplňovala malá skupina z FAMU, ale to je další můj obor, když se filmem zabývám v České televizi. A bylo mě velmi líto, že postupně odpadli. Neměli takovou disciplínu jako na AVU. A na AVU byla ještě koordinátorka ze zahraničního oddělení, která je kontrolovala a vyžadovala ode mě, abych podával pravidelné zprávy, na jaké jazykové úrovni se nacházejí. A v případě, že někdo zlobil a zaostával, tak musel jít na interview, dostal v podstatě za ucho a samozřejmě se objevily studentky, které neudělaly závěrečný test na jazykové úrovni B1, ale byl ten špatný výsledek pro ně tak stimulující, že jsem nechtěl tomu věřit, jak excelentně potom tu opravnou zkoušku udělali. Víte, když já jsem si na sebe ušil lidově řečeno bič, protože oni teď už tak výborně mluví česky, že já se na ty lekce musím připravovat, jako kdybych dramaturg šel na čtenou zkoušku do divadla. Nebo když je pracovní schůzka přípravná filmové produkce nebo divadelní produkce. Ale tak jsem dosáhl takového stavu, že je to interaktivní, že mě oni dávají ty podněty a častokrát už není jasné, kdo je lektor a kdo je student. Tak to je úžasná známka vysokého stupně mistrovství, bych řekla. Já ještě přečtu další dotaz, nebo ono jich je víc dohromady. Měla bych takový dosti praktický dotaz. Jak přesně jste pracoval s knihami? Nosil jste studentům kopie, nebo máte více výtisků knih k dispozici? Nebo jste seděli kolem kulatého stolu, kde každý na knihu viděl?
Například Průvodce neklidným územím je krásná publikace, u které je ale potřeba mít barevné kopie, aby to plnilo motivační funkci a bylo to inspirativní. Procházeli jste tu knihu víceméně celou, protože jsou to svým způsobem dějiny českého moderního umění. Tak, pokud jsem si to všechno zapamatoval, studenti po lekci ode mě všichni dostávají e-mail. Sumarizuji probranou látku, znovu zopakují domácí úkol a že jich dostávají hodně a samozřejmě anonsuji téma příští lekce. Takže kontext je jim jasný. Jestli přijdou či nepřijdou, mě to nezajímá, protože informovanost mé strany je stoprocentní. Některé materiály kopírují, ale jinak dostávají barevné, takže logicky to je barevné všechno, PDF a záleží na nich, protože je to mladá generace, takže přichází do lekcí s notebooky, nebo některým to vyhovuje, že si to sami vytisknou doma nebo ve škole, to záleží na jednotlivých studentech, mají všichni materiál k dispozici. Kulatý stůl jako takový, že by... A co je, to už jako taky vím, protože každý z nich se profiluje, někomu nekonvenuje staré umění, někdo naopak má husí kůži ze současného umění. Je to pro mě velmi přívětivé, když po lekci studenti přijdou za mnou a dívají se na ty knihy a častokrát jim ty knihy i půjčují domů. Ale na AVU je historická knihovna od významného českého architekta Jana Kotěry. Tam taky rovněž učíme, protože je to inspirativní prostředí, když vás ze všech čtyř stran obklopují knihy. A já to mám teda prostudováno, že ty knihy vytahují a oni ví, že jsem bývalý teda nakladatel a u nás doma to vypadá podobně. A protože máme doma sklad knih, tak já svým studentům za odměnu dávám dárky v podobě knih, které jsem vydal. Ale když je to fenomenální výkon, opakující se při lekcích, anebo když máme vyloženě nějakou soutěž, tak vítěz tu knížku ode mě dostane. Ale oni vidí, že copyright je Národní galerie v Praze. Tak oni si to takhle už vlastně jako zmapovali, co za 20 let, jaké typy výstav Národní galerie pořádala, protože většinou jsou to katalogy či průvodce doprovázející jednotlivé projekty. Tak já nevím, jestli jsem odpověděl na všechno. Asi jo. Já myslím, že ano. Ještě tady je doplňující otázka, jestli po dobu kurzu mají studenti i nějakou učebnici, anebo jen vaše materiály? Nemají, jak jsem řekl na začátku. Měli učebnice Lídy Holé, Český krok za krokem. Ten první díl to je úroveň A1, A2, druhý díl je B1 a teď máme učebnici Filozofické fakulty Karlovy univerzity. A je to velký autorský tým, který má za sebou empirii ve formě letní školy slovanských studií. Tím pádem je to prostě na té učebnici vidět. Já jsem si vybral z té bohaté nabídky proto, že má vysokou úroveň a mě vyhovovala ta struktura. Část A přináší téma, část B znovu opakuje jistý gramatický jev a část C dost atypicky rozšiřuje slovní zásobu. Ano, základním vodítkem nebo takovou tou dramaturgickou linií je vždycky učebnice. A oni nejsou bezradní.
Jo, v tom jsou dobře vždy ukotveni. A já jsem to ani nezavrhoval. To bych tu učebnici musel vytvořit, ale já jsem netušil, že Česká centra mě vytvoří tak skvělé podmínky a z integračního kurzu se stane klasický kurz, který měl být ukončen a on trval až do dubna tohoto roku a plynule přešel pod záštitu Akademie výtvarných umění, protože Česká centra a AVU byly od začátku této skupiny studentů provázáni. Tak další tady poznámka je, že dnes by měla narozeniny Heda Lamarr. Tak to je taková synchronicita pěkná. A ještě to je otázka, jak jste se dostal k učení češtiny a proč jste se vydal touto cestou? Já jsem se hlásil na uměleckou školu. Nakonec ten obor před přidáním přihlášky neotevřeli, ale protože jsem byl vždy velkým čtenářem, tak jsem nakonec absolvoval na Filozofické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci obor literatura a historie. Učil jsem po absolutoriu na italském gymnáziu a absolvoval jsem i stáž na katedře češtiny na univerzitě v Benátkách u pana profesora Corduase, který právě měl ten přesah do výtvarného umění. Ale pořád jsem inklinoval k uměleckému světu, takže jsem po 10 letech opustil školské prostředí a potom už jsem pracoval jako redaktor v Českém rozhlase a tak jsem se dostal jako dramaturg do České televize a vystřídal jsem teda vrcholné pražské nebo české instituce a kdyby nevypukla válka na Ukrajině, protože jsem paní Havlínovou kontaktoval proto, neboť jsem hledal nějaký způsob, který mě bude blízký, abych ukrajinským utečencům pomohl v Praze a nabídl se tento integrační kurz a vidíte, jak je všechno nevyzpytatelné a nakonec jsem se vrátil ke své původní profesi. Takže pokud někdo to chtěl kritizovat, tak mám státní zkoušku z těchto oborů a mám i 2 státní zkoušky z didaktiky a didaktika má přece blízko k dramaturgii, kterou jsem uplatňoval jak v Českém rozhlase a dosud ji uplatňuji v České televizi. Ještě tady mám poslední otázku od Anny. Mohl byste pro představu dát k dispozici nějakou vaší přípravu, pokud ji máte sepsanou? Opravdu by mě to zajímalo podrobněji. Na konci mé prezentace je e-mailová adresa. Pokud se mě posluchačka ozve, tak ji bez problému můžu jeden příklad mé přípravy poslat. Tak jo, perfektní. Tak myslím, že už tady nevidím žádný dotaz ani žádnou zvednutou ručičku. Ještě jednou bych chtěla moc poděkovat za inspirativní a kreativní přednášku. A chtěla Rádo bych se poděkovat. Stalo. Ještě bych chtěla poděkovat všem vám, účastníkům, že jste s námi byli takto na Zoomu, všem divákům na Facebooku. Ještě opakuji, že je k dispozici záznam, tam můžete najít i e-mailovou adresu na pana Hartmana a napsat mu své dotazy, pokud máte ještě nějaké. A chci vás pozvat na příští přednášku, která bude až v lednu 25. opět v 6 hodin ve čtvrtek. A téma bude ještě upřesněno, takže sledujte webové stránky nebo sociální sítě českých center a pokud jste mi dali, nebo pokud jste nám dali vaši e-mailovou adresu, tak vám přijde pozvánka i e-mailem. Tak hezký večer všem. A děkuji vám za pozornost, mávám všem. Já taky a mějte se krásně všichni. Naschledanou. Naschledanou.